Jsem ráda, že jsme se sešli v tak hojném počtu. Asi to trošku zkrátím, protože už se všichni nejspíš těšíme na oběd. Takže, adaptační pobyty u nás v Sokolově. Co to je? Jsou to pravidelné návštěvy dětí a rodičů v mateřské škole, během kterých se účastní tedy řízených nebo neřízených aktivit. Já jsem dala do závorky to a rodičům, protože třeba u nás v Sokolově se nyní pracuje hlavně na tom, že do školky chodí děti s rodiči, ale vím, že ve spoustě dalších měst jsou adaptační pobyty založené jenom na návštěvách dětí do mateřských škol, kdy se zúčastňují vlastně klasické výuky v té mateřské škole, třeba od 9 do 10 hodin. Kdežto u nás v Sokolově jsou ty návštěvy s rodiči a jsou tedy až v odpoledních hodinách od 3 do 4 hodin, kdy se tedy neúčastní přímo řízených aktivit, ale zvykají si více na to prostředí mateřské školy. A hlavně jak děti, tak rodiče mají více prostoru se tam zapojit do komunikace s učiteli, což při řízené činnosti tolik nejde. Tady vlastně ty rodiče se můžou kdykoliv jít zeptat toho učitele, jak je režim v mateřské škole, jak je to s placením a všechno je to takové pohodlnější, protože to není svázaný nějakým pevným programem. Jak je psáno dál, tak aktivita právě pomáhá získat tu větší důvěru k mateřské škole. Často se totiž stává, spíše stávalo, že ty rodiče měli nějaké takové představy o té mateřské škole, že třeba dítě opravdu tam musí sedět s rukama za zády, jinak dostane prostě přes prsty a povinně musí sníst plný talíř mlékové polívky, jinak nejde od stolu a podobně. To už v dnešní době v těch mateřských školách, teda aspoň o tom nevím, že by se to někde ještě dělo, se neděje, takže my o tom ty rodiče tak jako přesvědčujeme, i ty učitelé vypráví, jak to teda během toho dne v té školce běží, vidí, že to prostředí je opravdu přátelské, že žádné dítě tam nepláče a nevolá tam úpěnlivě po mamince celý den, podobně. Tak jak to u nás probíhalo? Vlastně zhruba před 3 lety začala v Sokolově působit agentura pro sociální začleňování, která tak jako založila skupinu vzdělávání, kde se scházely ředitelky mateřských škol a začala tam docházet také má předchůdkyně Romana Sapoušková z toho předškolního klubu. Tam se domluvila spolupráce, která se týkala tedy těch adaptačních pobytů. A tenkrát se jednalo pouze o pobyty dětí právě v mateřské škole Vítězná a mateřské škole Vrchlického. Během těch pobytů se zjistilo, že ten problém v dětech ani moc není, že oni v té školce i klasické jsou jako spokojené, hrají si, nebojí se dalších dětí, ty děti si spolu všechny přirozeně hrají. A tak napadlo vlastně paní Sapouškovou, že by mohla zapojit více rodiče. A spojila se s mateřskou školou Pionýrů, kde vlastně, nebo spíše, která se nachází nejblíž naší lokalitě, a domluvila s paní ředitelkou Machulkovou spolupráci ohledně těch adaptačních pobytů, které tedy se zavedly odpoledne každý týden v úterý od 3 do 4 hodin. Rodiče tam začali s dětmi docházet a začaly se nám prolamovat ty ledy. V loňském roce navíc takový jako bonus nastal, že v rámci projektu Rovné šance a příležitosti OPVK Sokolov začaly probíhat adaptační pobyty nejen dětí z předškolních klubů, ale také třeba z jiných lokalit, a to opět s kolegyní Sapouškovou, a to do těch mateřských škol Kosmonautů Alšova a Marie Majerové. A musím říct, že vlastně i mateřské školy, které se tady nezapojily, tak ale byly ochotné ty děti přijmout na ty adaptační pobyty. Akorát třeba v jejich blízkosti zrovna nebyly rodiny, které by tedy byly ochotné chodit na ty adaptační pobyty. A máme tedy plán do budoucna, a to, aby jsme ty adaptační pobyty měli v co nejvíce mateřských školách, aby vlastně
ty rodiny z těch lokalit poznaly co nejvíc těch mateřských škol a nebyly soustředěné jenom na ty nejbližší. Protože každému z nás navíc vyhovuje jiné prostřední mateřské školy a může se stát, že co nevyhovuje jednomu rodiči v mateřské škole Pionýrů, bude vyhovovat tomu rodiči ale třeba v mateřské škole Vrchlického. Takže to jsou takové naše smělé plány do budoucna. A tady už jsou právě výsledky té celé aktivity, která je ve své podstatě i nenáročná. Ona nás, ani tu učitelku v mateřské škole, nějak extra nezatěžuje. Ano, oni nám upraví samozřejmě ten program, že třeba když chtějí ještě odpoledne mít řízenou aktivitu, tak ten den ji neudělají nebo ji zkrátí, případně přizpůsobí tomu, aby jsme se mohli zapojit i my. Tak vidíte, že teda v roce 2013 bylo přijato do té naší nejbližší školky, byly přijaty dvě děti z předškolního klubu, obě dvě navštěvovaly úspěšně mateřskou školu po celý rok a jejich vstup na základní školu byl prakticky bezproblémový. Jestli si pamatujete, tak se jedná teda o vlastně o zápisy, které následovaly po tom prvním roce adaptačních pobytů. Další rok už se přihlásilo, aby bylo přijato pět dětí, což je jako docela nárůst. A pouze jedno dítě se nám vrátilo do předškolního klubu, a to z důvodu, že je v rodině více dětí a rodina nezvládala ráno bohužel uspůsobit celý ten schon docházky do školy, do mateřské školy a ještě do předškolního klubu. A letos, což je teda po třetím roce adaptačních pobytů, ušlo do mateřské školy Pionýrů do té nejbližší 13 dětí, což bylo úplně neuvěřitelné, ani my jsme s tím číslem nepočítali. Nejedná se jen o děti z předškolního klubu, ale i o ty děti z dalšího projektu, ale také o děti rodičů, se kterými my vůbec nespolupracujeme, ale zkrátka v lokalitě už byla tak překonaná ta bariéra nedůvěry, protože si to všichni lidé v té lokalitě mezi sebou řekli, jak je ta školka úžasné místo, jak se tam dětem líbí, že se tam tedy přihlásilo tolik dětí a všechny byly přijaty, všechny, co se hlásili, tak paní ředitelka mateřské školy přijala. Takže to jsou takové naše úspěchy. Vidíte, že i do těch dalších mateřských škol nastoupily děti. Takže celkem v Sokolově vlastně nastoupí, nebo mělo by nastoupit letos 20 dětí do mateřských škol v září, a tedy 20 dětí, které jsou nějakým způsobem ohrožené sociálním vyloučením. Jako další bonus je, že za náma přišli další rodiče, kteří se třeba jako rozmysleli, že by přece jenom chtěli ještě ty děti umístit do mateřské školy, a těch rodičů je asi 6, takže ještě zkoušíme, jestli se třeba během prázdnin neuvolní místa v mateřských školách a jestli nebudou moci nastoupit všechny děti. Ještě tady mám na závěr vlastně fotografie tady z toho, jak ty rodiče s dětmi chodí na ty adaptační pobyty. Vidíte, že si mohou půjčit vlastně veškeré vybavení v mateřské škole, vždycky se zeptají té učitelky, jestli mohou, případně jak se s tou pomůckou pracuje. A i sami paní učitelky jsou velice nadšené z těch adaptačních pobytů a vidí ty pokroky u těch dětí a sami se už těší, až nám tam, nebo až jim tam ty naše děti nastoupí. Tak to už je ode mě všechno. Já vám děkuju za pozornost a přeji vám krásný zbytek.